dobrý večer, vítejte na pozápasové tiskové konferenci. Poprosím o zhodnocení zápasu o trenéry. Nejprve začneme o hostu, pan Čermák. Já myslím, že jsme dneska podali dobrý výkon při hře 5-5. Bohužel, co nás ráží už dlouhou dobu, jsou je neproměňování našich šancí a dnešní zápas jsme se ještě zkomplikovali zbytečnýma vyloučeníma, kdy jsme nechali Slávy dokonce třikrát hrát 5-3 a tam jsme ale naštěstí ty oslabení odehráli dobře a potržil nás golman a to si myslím, že dneska rozhodlo. Děkuju, poprosím domácího trenéra pana Webera. Tak já můžu pogratulovat soupeři, když třeba ale byly lepší, jednoznačně byly lepší, my jsme tam nějaký záchrany měli, nějaké šance jsme si vypracovali, ale doopravdy oni mají silný mančáv, to dneska tady předvedli silný na potouči a akorát mě mrzí teda, jsme měli ty přesilové hry a v těch jsme úplně byli ideální. Bylo to bez střelby, takže mě mrzí, že jsme nevyužili tuhle šanci, kterou jsme měli těch přesilových. A jinak si myslím, že zasloužili si vyhráli, že byli lepší. Děkuji, poprosím pana Čermáka.